aby se to všechno stihlo. Nicméně ten program je takový, jako všichni znáte. My čekáme ještě na informace od Kia Motors. Hned jak je budeme mít, tak to dáme na fóru. Já myslím, že přihlašovat se potom na ten sraz už nemá cenu. Nicméně počítáme s ní možnost, nebo budeme potřebovat vidět, kdo bude chtít do sklepu v Čejkovicích. Šedá, nevěřil jsem tomu, že by mohla vypadat pěkně, ale vypadá, myslím si, z ním nejlíp. Jo, vypadá velice, velice pěkně, decentně. Tady ty viděli, bohužel nedovezli jsme ty na antény, protože mistři to udělali tak. Dodržujte tu vzdálenost, jestliže budete namačkaní ve snaze držet koloru prostě, stačí jeden přibrzdí s nevněm a další tři. Co myslíte, že jsem? A proč to točí? Další. Mě byla hodná. Tatko! Počít až potom! Je to jediná přehrada a v Evropě jsou dvě ve Švýcarsku, je ta první polední skatadla. Ta údajně má i 70 metrů výšku, je kratší zase.
údajně mě nějaký vodopravní vodnotí slušního výsledek na tu stranu, že je otevřená, že prostě ty žlouky se tam má nějakou kartu, kartu, vítr, všechno. Tady se to uzavřelo jenom takýma panelama, asi tady metrový panel, že se tam položí, že se bude bezpečnostní. Bude zajímavý, budeme okolo NT dílu turbíny, který takhle ukážu na hardwareu. Tady vidíte tu ohromnou masu železa a to je ten NT díl, ten největší, tak je.